Čaute lidi, vítejte u Robloxu. Zahrajem si Pet Simulator 99. A tam si dáme zas nějaký ty hýlže od fanoušků, co mi to posílají. Nějaký vajíčka a Petty otevřem. Snad nám padne už ten Titanic, co vždycky láva nebo vězení a tohle. Je dobrý svět, takhle se koukneme na to, sohle zase snažíme v Černopec simulatoru. Snažíš se získat co nejvíce hýžů, takhle to jde dál, to se snažíš udělat, jen pro ty hýže. Tady se furt dělňujou nějaký cizí hráči, co mají spoustu hýžů. A chcou jich mít nejvíc, hlavním úkolem je mít nějakýho Titanika. Co ty chceš, tak měj, na pořádku si dej, zkusím získat dalšího Titanika. Já tohle musím zkusit dát v Raytraderu. Získal jsem druhýho Hughe, tady ho máte, Hughe mám, teď už dva je mám rád. Já mám nový skin, každý si je dělá sám. Tohle každý schůze uděláš. Máš hodně věcí v inventáři. Co ty můžeš mít rád, jak moc si zahráješ pět. Simulátor 99. Bacha na skemry, co tam máš? Skemr máš na každém koutě, co tě rád okrade, ale znáš triky, jak se mu pomstit, napíšeš pokecovi, tento raději se to, ten to je nej, pokec ten má vždycky na skemery nějaký plán, má nějakou aplikaci, co mu zas dělá, jej, aplikaci má tu rád. Pokec, tohle je nejdíra, koukete na tuhle díru, ty hýžové znáš na ty ne, každý update tu je nej, hlavně ty lety v tom techno updateu, tyhle jsou tak dobrý moc, že bych tohle klidně sněd, nahmle to mám. Tohle kouknu se zas rád, ty se takhle znáš, to máš rád na ty hýdvě. Tak čau!